Dobrý večer, dámy a pánové. Z Liberce jsme dnes měli takovou příjemnou cestu, mohli bychom říct také nanocestu, protože všechno záleží na jednotce délky, kterou uvažujeme. Kapalina, jak pane kolego vidíte, je kondenzovaná, ale přesto velice tvárná fáze. Aby zelený dosáhl reprodukovatelnosti svých pokusů, musel totiž jehlovou elektrodu obrušovat. Proto se rozhodl použít kapiláru a dopravil pomocí této kapiláry na její hrot okyselenou vodu. Ke svému překvapení zjistil, že místo elektrického výboje se mezi elektrodami dopravuje kapalina v podobě velmi tenké trysky. No tak tohle už je lepší. To si dovedu představit v praxi. Tak, víte co? Zkusme to. Jehlu teď sice nemám, ale to nevadí. Použijem tady tuhle tyčku místo té jehly. Mám tady kapku polymerního roztoku. Tak. Skvěle. Paráda. Ale já musím ještě kousek dál, protože kábel mám krátký. Počkejte, moment. Tak. Dobrý. Je tam kapka. Co se bude dít? A děje se. Dá se to nějak vysvětlit? Tady tohle? Ostatně je to velmi jednoduché. Už v druhé polovině předminulého století Lord Rayleigh použil takzvanou lineární stabilitní analýzu, a to znamená, že vstoupil do tohoto světa pomocí takzvaných Navier-Stokesových rovnic hydrodynamických a k tomu ještě řešil... Promiňte, pane profesore, já se velice omlouvám, že vám skáču do vašeho expoze, ale tohle je na mě příliš silná káva. Já vás důrazně prosím a žádám, abyste mě to vysvětlil tak, abych to chápal nejenom já, ale třeba i 10leté děti. Ne, tak zhurta. Tady je máte. Pane kolego. Tak se prosím do toho pustíte. Jo, rozumíš tomu? No, to se divím. No, já moc ne. Zkuste to znovu. Tak fajn. Ale jakou to má souvislost s tím elektrostatickým zvlákňováním? No, velice jednoduchou. Protože z vrcholů té zvětšené zastavené kapilární vlny se odtrhávají tenké proudy kapalin. Je to třídění uděláno tak, že drobné molekuly rozpouštědla jsou vytříděny a vypuzeny z kapalinové trysky, zatímco gigantické molekuly polymeru... Dobře, ale jak to vlastně funguje? Já to stále nevidím. Měli bychom si na to posvítit a s trošku větším zvětšením. Zatím je to chaos. Máte pravdu, pane kolego, ale mám takový dojem, že se teď na hladině vody rodí něco neobvyklého. Možná ta majoritní vlna. Že by? Já ji tam zatím nevidím. Že by teď? Molekuly mezi sebou začínají interagovat. Opravdu?
pozorovat, jak vznikají ty trysky. No to jsem teda zvědavej. Tak možná na to, pane kolego, máte úplně jiný názor, co se právě teďka děje. Pojďte si něco zkusit. Pojďte. Zkusíme to, jestli tenhle ten materiál se hodí taky na něco jiného, než na sondy, na filtry. Zkusíme, jestli se to nehodí i na něco opravdu jiného, třeba na trochu půjčku. Pane profesore, teď ono to sněží.